Čau, se jasně o živedejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z mapy Super Heroes, což je v podstatě mapa, ve které my jsme se stali superhrdinou a momentálně tady máme porazit nějaký záporáky, který v podstatě ničejí celý město. V podstatě jde o to, že tady máme tady jednoho hlavního záporáka, který teď, abych se přiznal, vůbec totálně nevím, jak se jmenuje, ale mám dojem, že to je tady ten fialovej, pokud se nemýlím, já už teď ani nevím. Nicméně ten teda změnil většinu superhrdinů na záporáky jenom kvůli tomu, že je ovládá myslí. Takže my ho v podstatě musíme potom porazit, to bude podle mě nějaký finální boss, ale nejdřív musíme zničit všechny ty superhrdiny, kteří vlastně tady dělají nějakou tu neplechu. Takže asi tak, musíme se do toho vrhnout, musíme dneska pokračovat dál. Máme tady teda minule jsme porazili tohohle Nekrotiu jsme porazili minule. A vůbec abych se přiznal, vůbec nevím, koho bude mít dneska. Já doufám, že dneska bude mít toho Flame Dashe, protože on nám potom odemkne vlastně novou super schopnost, ale uvidíme, co jak se bude dít dál. V podstatě já musím zajít možná za tím cápkem, nebo počkej, tady máme ten teleporter, to potom asi ne. To musíme nějak potom vyřešit. Budeme potom do toho výtahu a třeba nás to někam dostane. Jsem hodně zvědavý, co v podstatě dneska budeme dělat, ale chtěl jsem dneska, že si změníme teda super schopnosti, protože my jsme si minule vzali tady tohle Tempesta, myslím, že, pokud se nemýlím, ukáž, jak se jmenuje, Tempest, jo, Tempest se jmenoval. A já jsem si dneska chtěl vyzkoušet nějakého jiného. Vím, že tady jsou ještě další tři a plus jeden, který teda nám odemkne až ten Flame Dash, takže asi tak. No, my to uděláme jednoduše. Co v podstatě dělají tady ty další? Titan, Cortex a Blizzard. Titan je ten zelený, ten má teda Titanic Fist, můžeme s ním lítat. A má nějaký katapult nebo cože to, ok. Cortex vím, že můžeme, myslím, že ovládat ostatní. Turn enemies against each other, jasně, můžou všichni přátelé jít proti sobě. A Blizzard, jo, abych si možná vzal toho Blizzarda, ty krása, tohle to se hodíme. Já bych si vzal toho Blizzarda. Nice. Máme to na sobě, ty krása, a máme teď momentálně teda ledový schopnosti, jaká teda vůbec totálně nevím jaký, takže počkejte, já si vezmu radši ještě jeho knížku toho Blizzarda, kdyby náhodou, abych se teda potom venku mohl naučit nějaký ty schopnosti jeho. Takže jdeme se do toho vrhnout, lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte like, jako vždycky, když tady bude 800 likeů, bude to vážně paráda a jdem na to. Takže, to nás teda portne nahoru a my momentálně teda nasedneme. Snad, já to teda aspoň doufám. O ty kráso, co? To jsou nějaký lidi tady, ne? Já můžu takhle nechat zmrznout, cože? To jsou lidi, kteří jsou ovládaný evidentně asi nějakýma těma těma super padouchama. Hej, ho zachránil a on teďko jde, on bude bojovat za mě, ty kráso. O, tak to je hodně nice. Když je teda zachráníte, tak oni potom bojují za vás. Wow! Tak to je hodně velká paráda. A nebo ho můžete taky takhle dostat, ty kráso. Fakt, vypadá to hustě. Dobré, počkejte, já zkusím ještě dostat tady tohle. Pojď sem, kámo. Dělej, já vás dostanu. Nice. Hotovej. A ten je taky hotovej. Paráda, hele, já radši odsud asi zdrhnu. Mě by hlavně zajímalo, co v podstatě máme jakoby my za ty schopnosti. My teda můžeme, jasně, počkej, my můžeme takhle si vytvářet cestu. Tak to je hodně hustý. Můžeme potom někam jakoby dál chodit, wow. To vypadá hodně dobře. No ale já potřebuji nějaký ten teleporter. Teleportation activated. Nás to portne jakoby domů, to vím. Ta hudba boha. Ok, jsme teda zpátky. Teleportnulo nás to momentálně sem, ale já prostě potřebuji, aby se teda někam dostali. Nebo se spíš mám asi pát na mapu, co? To bylo asi jednodušší. Nás to portne kam? My momentálně jsme tady takhle. My bychom, co bychom potřebovali jít za tím Flame Dashem, no za tím zeleným? To možná bude asi lepší tady teďko nehořit ten zelený. Tak půjdeme za tím zeleným. Last slide. Koukneme se na toho, do toho zeleného, jo. Tady máme modrý, jo. Ne, už zase teleportace, boha, já jsem degeš. Jsem dal znovu tu teleportaci, už se fakt kokos. Ah, bože, tak počkáme chvilku, než nás teleportace tady dobrý udělala. Tak, v cajku. Jdeme teda ven. Půjdeme asi za tím zeleným teda, to vidím jednoduše, takže půjdeme zpátky. Tak, a my musíme teda jít kudy. Já osobně vůbec jako nevím, kudy půjdeme, jo. Takže nějak to tady vezmeme, jo, prostě jednoduše. Půjdeme třeba tady, už to je vás tady je, ty kráso. Tady těch nepřátelů je, ty kráso, kolik on jich ovládá?
To je hodně hustý, ty gráso. Tady jsou nějaký roboti. WTF? To vůbec ani totálně jako nevím, co se tady sakra jako děje, jako. Tyjo, tak já nevím, jako jestli mám teďko porážet tady tohodle nebo někoho jinýho. Na féra vůbec jako teďko nevím, mám v tom celkem takový maglajs, jakože kam bych měl jít, tyjo. Můžu si vzít třeba auto? Jo, nice, auto si můžem vzít taky. A jak tak koukám, že tady teda taky něco máme, ty kráso. Tady se teda taky něco děje. Wow. Aha, pozor, to je láva. To není vůbec dobrý, zvlášť když máme tyhle ty schopnosti, že jo. A dobrý, přežili jsme. Dobrož, takže to bude nějaký šílený vědec, který tady teda bude dělat nějaký hnusoty. Čušte na to, tamhle evidentně asi dovnitř máme vlézt, tam ty blesky, jak tam lítají, ne? Tak tady jdeme dovnitř. Shingrat Laboratory, OK. Tady ho máme. Technology is just glorious, don't you agree? With the power of science, I shall conquer all. The Academy tried to limit my experimentations, but no more. OK, to je ten doktor Depečko proti mě. Doktor Shingrat, nebo jak se tak jmenuje, ty kráso. Co se s ním stalo? On se zmenšil! Co? Zmenšovací cápek? Počkej, já můžu takhle dát? Snow last, co? OK, tak to bylo teda docela rychlý, abych se přiznal. To jsem celkem nečekal, že mi takhle jako dá hned. Já ho musím dostat, ty krásy, nějak ho musíme dostat. Pojď. Já hlavně, abych se přiznal s tím ledem, teda nic moc jako. Nedáváme moc ty schopnosti. Wait, počkej, on je zase zpomalený, nejme ho zpomalený, on je hrozně malinkatej. Ale dáváme ho, tím, že po něm to házíme, tak aspoň nějaký ty hity mu dáváme, jo, to je jako, to je hlavní. Ne, já dostal vidra. Musím ho nějak dostat, ty krása, jaký malinkatej chudák. Dělej, dostaň ho. Co bylo za zvuk, slyšeli jste to? Aha, dobré. Je, čauko, ty bys mi možná mohl pomoct. On by mi možná mohl pomoct, lidi. Oba dva by mi mohli pomoct, když bych je dostal tady odsud. Když bych dostal teda ty jejich hlavy do pořádku, tečko. Nice, pojďte za mnou, hoši. Tak prej nejdou, tak nic no. Tak mi nepomůžou. Proti profesorovi. To já bych se přiznal, ten Tempest byl daleko lepší, to je jako ten superhrdina. To bylo daleko lepší. No. Jako jak já ho mám porazit, když mám jen takovýhle ledový schopnosti. Počkej. Shift, nebo jaký on má to schopnosti, ježišmarja, počkej, šup, pravý tlačítko, zbraz ho. Super, díky moc za to zmražení, já taky děkuju. Hold crouch to impel enemies in the area with icy spikes, jasně. Až budu mít teda fuliča, he, oni vám pomáhají, nice. Tak to je hodně dobrý. I když teda moc mu jako neubíraj, ale jo, aspoň něco jako se tam děje, jo. Za chviličku, až budeme chargenutý, což budeme mít tam v podstatě tam dole, jak máme ten bar, XP bar, tak v podstatě, až to budeme mít chargenutý, tak můžeme dát to kombo nějaký, ty kráso. Dostaňte ho! Hoši, dejte ho! Moje armáda, ty kráso, takový nechcápku tady. To je hrozný, já ho zase nevidím přes tenhle, to je šílený. Dělej! To je to asi nejhorší battle, který jsem jako takhle dělal v Minecraftu, ty kráso. Nice, mám ho! Doktor Shringro se jmenuje, ty kráso. Ale dobrý, porazili jsme toho, dobrý, já se asi nechám zabít. Porazili jsme doktora, což je paráda. Nech se zabít, když už tady v tomhle tom seš, dej reboot a portni se teda, ale nemusím se portovat, nice. Máme to, nice, takže doktora máme taky z krku, takže se jdeme rovnou kouknout, kdo nám teda ještě schází. Doktor je tady, my jsme byli teda šli úplně na druhou stranu, což teda jako
Nevadí. Nevadí, ale teďko zajdem za tím Flame Dashem, asi si myslím ještě, protože ještě dneska máme rozhodně čas. Rozhodně si vezmu ještě někoho jiného. Já si vezmu asi Tempesta, protože s tím se to teda tak nějak plus minus jako trošku aspoň uměl. Takže zkusíme to s ním. Jo, jdeme na to. Hele, vím, že musíme jít tady tudy. Protože my jsme předtím šli na druhou stranu a tam to teda jako je pěkně na prd, jo. Dobrý, takže jak tak koukám, my se můžeme takhle boostovat teda. A my půjdeme teda teďko tady. Půjdeme teda rovně. Jenom se takhle teda budu boostovat, protože to bude daleko lepší. Budeme takhle rychlejší a my musíme teďko tady tím směrem. Aby jsme teda došli za tím Flame Dashem. Podle mě ten Flame Dash bude nějaký rychlík. Potom teda tady máme dalšího super toho, super nepřátele, super zloducha. Ale my musíme jít ještě dál, my musíme jít až tamhle. To bude hodně zajímavý. Tamhle. Tady by to mělo být. Jen tady teda vůbec nikoho nevidím. Vůbec tady nikoho nevidím, lidi. Nebo není tamhle ten Flame? Ne, on je tamhle. Jsem taky kokos, ty kráso. Tak pojď, vybůstí se dál, tamhle by měl být ten Flame Dash. Dobrý, jsme teda tady. Can smell smoke of the... I'm Flame Dash. Stop trying to crap my style, robot. I'm here to dish out some sick burns. Jdem po něm. To bude docela zajímavý souboj, protože on je strašně rychlej a hlavně dokáže nás zapálit, jo. Což bude hodně špatný. Ale já v podstatě ho zase můžu takhle bouchat, no, můžu ho neustále nechávat. Říct, prostě, neustále prostě do něj můžu házet blesky, jednouše, hej. Já to moc komplikuju, hej. Počkej, co já bych mohl udělat, ty kráso. Dělej, pojď, kámo, no pojď ke mně. Já k tobě chodit nebudu, jak tam máš, že jo, ten plamen, to prostě ne. Já na ten plamen nemůžu prostě zničit, což je totál na prd, ty kráso. To není vůbec dobrý. Vypadni odsud, vypadni z toho ohně. Už máš málo hápek. To je hodně špatný. To je hodně špatný. Jinak pro info, vůbec teďko nevím, abych se přiznal zase, jaký mám schopnosti, jestli zase, když budu držet shift, tak budu zase něco dělat, ale vůbec totálně nevím. Ale doufám v to, protože jestli ne, tak to bude pěkně na prd, ale... Pojď ale, on tam běhá do kolečka neustále, to je kokos prostě. Musíme ho prostě porazit, jako jestli ho neporazíme, tak nebude mít žádnou další schopnost. Tu schopnost bych já chtěl zkusit příště, že jo, jednoduše. Proč to asi dělám? Nice! Co jsem to získal? Nějaký diář? I'm not gonna write to blah, blah. Oh, ten diář to číst nebudu. To vůbec totálně číst nebudu. Počkej, co jsme teda získali? Flame Dashův ten? Flame Dashovy schopnosti, že budeme rychlí a zároveň plamený? Jestli jo, tak to je hustý teda jako. Schválně se jdeme to kouknout, ty krásy, jsem na to hodně zvědavej, počkej. Uvidíme. Schválně, o oh, ne. To je někdo jiný. Ukaž to. Firebrand, ok. Jaký jsou schopnosti? Harness the fire inside you to move as fast as... Jo. Fakt, že jo, máme jeho schopnosti. Jsme rychlí a plamený. Ok, hurl a fireburst to destroy all that stand before you. Jasně. Můžeme dávat teda oheň, chrlit. A when fully charged, hold crouch to create a supersonic scorching trail. Zajímavý. Tak jo, nice. Lidi, tohle super hrdinu si teda zkusíme příště, jsem na je hodně zvědavej. A já myslím, že pro toto videjko to bude krásně stačit, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování ze super hrdinu. Tak jo, mějte se.